Čau, dneska si ukážeme Kubové obrázky. Čau. Takže první tu máme Superdrona. Superdron, tady za ním jde oheň, tady má tu kouli, elektrický bič, samopaly, prostě Superdron. Teď tu máme zombie apokalypsu. No, tady vidíte mrtvýho zombíka, prostě zombie apokalypsa. Trhače to jenom nikdo z vás zná, protože je to zažilý ninja. Robotí zápas, tady takový malinký robot, který se líbí hrozně Jachimovi, tady takový trošku větší. Potom tu máme Deadpoola, úplně profesionálního, podle mě. Potom tu máme Batmana, Jokera, no super. Dneska jsem nakreslil 2 nový obrázky, dneska Bana a Mimoně. A já jsem si nakreslil Deadpoola. To je konec našeho videa, my se s vámi loučíme a čus!